Vedení akciové společnosti Kaučuk ve spolupráci s útvarem Public Relations uspořádalo setkání se zaměstnanci podniku, které se uskutečnilo v pondělí 29. května. Nejdříve vystoupila se svým příspěvkem paní magistra Langová, která přítomným podala podrobný výklad o tom, co je to valná hromada, a dále uvedla změny ve stanovách akciové společnosti. Pan inženýr Linda hovořil o postavení Kaučuku v rámci akciové společnosti Unipetrol a o zaměstnaneckých akcích. Zaměstnanec Kaučuku si může zakoupit po odpracování jednoho roku ve společnosti 15 akcií po 1000 korunách. Za každý další rok zaměstnání pak může získat jednu akcii. U těchto zaměstnaneckých akcií je přednostní právo na vyplácení dividend. Dále hovořil inženýr Lácha o mzdové politice. Bylo řečeno, že průměrná měsíční mzda zaměstnance akciové společnosti Kaučuk činí 8900 korun, a to je vyšší průměrná mzda než ve srovnatelných podnicích, jako je Spolana Neratovice, Paramo Pardubice, Chemopetrol Litvínov a podobně. Po vyslechnutí všech příspěvků byla zahájena diskuze na uvedená témata. Další podobné setkání je připravováno na 2. října tohoto roku.